Nemocnice AGL Valašské Meziříčí je ve složité situaci. Chybí personál, přibývá covidových pacientů. V současné době je situace taková, že máme hospitalizovaných 70 pacientů. Pacienti jsou na třech standardních odděleních a jedné stanici je jednotky intenzivní péče. Z těch 70 pacientů je 6 na umělé plicní ventilaci. Situace je opravdu hodně na hraně. My jsme několik pacientů během minulého týdne převáželi do jiných nemocnic i v rámci skupiny AGL, i v rámci Zlínského kraje. V této chvíli, dejme tomu dnešního dne, je relativně zvládnutelná, ale samozřejmě pokud by došlo k dalšímu nárostu, zvláště pacientů, kteří vyžadují umělou plicní ventilaci, museli bychom požádat o spolupráci s ostatními nemocnicemi. V nemocnici AGL ve Valašské Meziříčí probíhalo také testování. Probíhá ještě a jaké typy testů používáte? Ano, účastníme se obou testování, jak antigenními testy, tak PCR testy. Pro informaci mohu sdělit, že v těch posledních dnech se jedná denně zhruba o asi 80 až 90 testů antigenních, které provádíme u zájemců, a zhruba 100 až 110 testů PCR a budeme v nich pokračovat i nadále. Rád využiju téhle příležitosti. Zaprvé bych chtěl poděkovat všem zdravotníkům, a nejenom v naší nemocnici, ale ve všech nemocnicích, protože to, co se dělo mezi svátky za tu dobu v podstatě posledních týdnů a nebo na základě té druhé vlny, nepamatujeme. Obrovský příliv pacientů, zvláště tady ve Zlínském a Moravskoslezském kraji. Ti zdravotníci to zvládají sice s vypětím všech sil, s osobním nasazením, někteří mnozí ještě ani nedoléčení ze svých nemocí, takže hluboce smekám a chci jim za to za všechno poděkovat. No a všem našim občanům bych chtěl připomenout, že jedině, že oni budou se chovat tak, jak se chovat mají, že bude dodržován sociální distanc, že se budou nosit roušky, že bude taková nějaká vzájemná ohleduplnost, nám pomůže k tomu, abychom tu situaci zvládli. Protože kapacity nemocnic v této chvíli, aspoň jestli mohu hovořit za tu nemocnici naší ve Valašském Meziříčí, jsou opravdu na horní hranici a nejedná se ani tak o počty lůžek, ale jedná se taky o počty k personálu, který je schopen se o tyto pacienty postarat. Takže prosím veřejnost, aby toto brala v potaz a aby svým chováním nám zdravotníkům pomohla. Karolínka Zátopková je prvním občánkem Valašského Meziříčí. Rodičům Jakubovi a Marii se prvorozená dcera narodila na Tři krále 6. ledna. Na svět přišla o 7:30 ráno s mírami 2750 gramů a 47 cm. Už 1. ledna přivítali v meziříčské porodnici první miminko roku. Prvním dítětem roku 2021 byl v nemocnici AGL Valašské Meziříčí chlapeček. Malý Davídek se narodil 1. ledna ve 13 hodin a 42 minut, vážil 2860 gramů a měřil 48 cm. Jeho maminka přijela do Valašsko-meziříčské nemocnice rodit z Frenštátu pod Radhoštěm. Porodnice nemocnice AGL Valašské Meziříčí nabízí nastávajícím maminkám předporodní kurzy, předporodní cvičení, aromaterapii i možnost prohlídky porodního sálu. V nemocnici AGL Valašské Meziříčí se za uplynulý rok narodilo 808 dětí. Celkem zdravotníci přivedli na svět 407 děvčat a 401 chlapců. Z celkového počtu porodů se narodila 8x dvojčátka. Ve srovnání s rokem 2019, kdy přišlo ve Valašsko-meziříčské porodnici na svět 883 dětí, se porodnost mírně snížila. Pokles zapříčinila koronavirová epidemie, kdy byla porodnice během druhé podzimní vlny na určitý čas uzavřená. Oddělení 6 nedělí má v současné době celkem 15 lůžek. V loňském roce kostely plné koledníků, letos Tři krále v ulicích nepotkáte. Do průběhu Tří králové sbírky zasáhla pandemie COVID-19. Charitativní akce se přesouvá do virtuálního světa. Darovat lze online na www.tříkrálovazbírka.cz, bankovním převodem nebo formou dárcovské DMS. Zájemci ale nepřijdou ani o možnost přispět osobně. Pracovníci Charity Valašské Meziříčí umístili na území Valašsko-meziříčského děkanátu 100 pokladniček. Najdete je v kostelech, v obchodech a nákupním centru Tesco. Každý zákazník má možnost za pokladnami vhodit jakoukoliv libovolnou částku a podpořit Tříkrálovou sbírku Charity ve Valašském Meziříčí. Zapojí se i zaměstnanci?
Určitě všichni zaměstnanci toto ví a využívají tuto možnost. Pokladničky budou umístěny do 24. ledna a pokud lidé mají zájem o požehnání a o ten vlastně nápis na dveře, tak mají možnost si vyzvednout kousky posvěcené křídy v kostele a vlastně budou muset si to napsat teda sami. Peníze ze sbírky chce meziříčská charita využít několika způsoby. Rádi bychom z vybraných prostředků pořídili auta pro terénní službu naší charity. Potom bychom chtěli podpořit Centrum sociálně materiální pomoci, které pomáhá lidem, kteří se ocitli v krizové situaci. A dále pro domov pokojného stáří ve Valašské Bystřici bychom rádi zakoupili velký mandl. A samozřejmě nezapomeneme ani na lidi, kteří se ocitli v tíživé situaci, kdy vlastně tyto peníze použijeme na přímou pomoc těmto lidem. Bližší informace o průběhu Tří králové sbírky najdete na www.valmes.charita.cz. Pavel Janík je od 1. ledna 2021 vedoucím lékařem meziříčské záchranky. Ve funkci nahradil dlouholetou vedoucí Libuši Dvořákovou, která odešla do důchodu. Zeptali jsme se na aktuální situaci na pracovišti v této covidové době. Dispozice personální obsazení je v celku obstojné. Samozřejmě, že covidová situace se dotkla i personálu záchranné služby. Nicméně nemocní zaměstnanci jsou v počtech v celku nízkých. Co se týče tedy výjezdu a sanitek, tak jsme v podstatě v plném obsazení. Ve Valašské Meziříči jsou k dispozici 3 sanitky během dne, tak jak je to i v běžné době. Dojezdová doba, já si myslím, že není nějak dramaticky zhoršená. Pokud my víme, že se jedná o pacienta, který je covid pozitivní, tak musíme používat plně všechny ochranné pomůcky, ochranné obleky. V tomto okamžiku může dojít ke krátkému zdržení před výjezdem řádově jednotek minut, 2-3 do 5 minut ten výjezd je zrealizovaný a následně už dojezdová doba nikterak není prodloužena a jsem si jistý, že ve 100% dodržíme zákonem daných 20 minut k dojezdu k pacientovi. Z celkového počtu převážených pacientů je zhruba polovina z nich s diagnózou COVID-19. Je třeba si uvědomit, že onemocnění, kterému teď čelíme, COVID-19, je to virové onemocnění, které je provázeno v té vyšší tíži teplotami, bolestmi svalovými, teploty až horečky. Pokud toto má člověk, který je v dobré kondici, bez nějakých přidružených chorob, tak je možné to zvládat v domácím prostředí s podáváním léku na snížení teploty, léku od bolesti, dostatečného příjmu tekutin. V tomto případě se domnívám, že není nutné volat záchrannou službu, protože záchranná služba není pohotovostní služba. Nedisponujeme recepty, nejsme schopni předepsat na místě doma pacientům tabletky, jakékoliv léky právě na snížení bolesti nebo léky od bolesti. Na druhou stranu, pokud se k tomuto onemocnění nebo k těmto potížím přidá dušnost, pocit nedostatku dechu, především v klidu nebo při drobné minimální zátěži, či se jedná o člověka, který je letitý s přidruženými chorobami, pak asi není na co čekat a není než to a zavolat na číslo 155. Sanitky meziříčského pracoviště zdravotnické záchranné služby rovněž převážejí těžce nemocné pacienty na specializovaná pracoviště nemocnic Zlínského a Moravskoslezského kraje.